Městská policie, prosím. Dobrý den, Jana. Chci poprosit, dostal jsem oznámení od našeho kolegy, že další náš kolega jezdí vojdelej naším firmním autem. A teďka je akorát Doudlevský, když koukal na GPSku, že na Doudlevecký a směřuje k Zimáku. Já vektor jedna, prosím tě, podle GPS firmy, tak by měl jít proti vám. Vypadá na Čelakovskýho. 710, odbočil do Čelakovského ulice. Vektor jedna, vektor 710, známe ho. Takže já vás vyzývám k dechové zkoušce a budete dlouze dýchat. Počkáme na výsledek, jo? Vy jste požil alkohol před jízdou? Ne. 4, 10.